Dneska se společně utečeme od tohoto učitele. Vůbec si nepamatuju, jestli jsem to hrál. A je tady čus. Fuj, on prdí, fuj. Jdeme. Tady je venka. Jak se mám dostat? Jo, aha, jasný. A zkusíme ani jedenkrát neumřít, ano? Jsme tu. Týpek spadl, úplně největší šéf. Nejvíc. Hop, doufám, že se to nestane taky. Je to obi first person, takže... Ale můžete si to F-kem překliknout na druhu. Takže pokud hrajete rádi first person, tak můžete. Oh, wow, to bylo... To nechápu, to neplatí, tohle to neplatí, jste neviděli. Jste neviděli. Wow, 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 nice, to jsem si chtěl užít ještě jednou a podařilo se mi to. Tak, jej, já to nestíhám. Počkej, hop, jej, pohoda. Ani jednu se neumřel, když tak, ok. Typek tam pořád, what the hell? Jo, žebřík, beru, asi to je také nejlepší, žebřík. Je nejlepší. Sakra, není. Můžu vzít třeba krabicu. Nevidím nic. Já nemůžu! Počkej, nenapadne asi na to jedno. Já můžu vyskočit, aha, to jedno. Dobrý, jdeme. On tu spí? Poslouchejte. Slyšíte to? On tady normálně chrápe. Kámo, vážně? Jo, kde to jsme? Jdem. Jo, ty hodinky! Čus! Vůbec nevím, co mám dělat. A klíč. Beru. Máme red key tool. Čau. Já sraný čum. Je ty oči úplně přimůřené. Jej, dáváne, ty jsi nubák. To se na mě jenom tak vykašle, tak to je fakt nubák. Máme tady tělocvičnu docela vysokou. To je vysoká tělocvična. Dobrý. Wow. To bylo super. Byla paráda. Tak. Skáčem. Jo. Ne tu. Jo, boxovací pítle tady jezdí. Nejvíc. Hele, ziplina. Jedu. Juhu. Skoč. Nice. Jo, to jsou ty takové, když skáčete třeba na kozy. Myslím na nás normálně na tělocvičnou. Prostě kozu v tělocvičně. No tak prostě to je takové to odrážecí. Tak kámo, tak teďka to bude 24. koš. Můžu ho vzít? Nemůžu. Proč to jezdí na Segway? Kámo, však má úplně stejnou rychlost. Čum. Však se mají trošku rychlejší. Go. What the? To je šorc? Ne, šloc. Jo. Kde venka? Tady, že? Jo. Já jsem tu. Ty blbé. To je magor. Tady nic. A tady? Kámo, to jsou poprvé čistí záchody, co hraju obíčko. Ty vole, to je ta terč. Trefím na první dobrou. Nice. Tak. Oh, nějaký větrák. Letím. Jo, to mi připomíná... Nevím, co mi to připomíná. Slaninu, jo. Nejvíc, hej. Letím. Nenávidím, když jdu do slipí. Dobrý slipí, ty vole. Tak, padáme níž a níž, to asi není dobrý. Jdu sem. Ej. O, viděl jsi to?
Wow, jsme tu. Tady já si tady jenom upravím. Tak. Spak tady máme. Tady tady nějaký speed. Jo. Jo, speedrun, ok, můžem. Pokud si vzpomínáte, to jsme to zvládli úplně v pohodě. Pokud jste ten díl, pokud jste to video neviděli, běžte se na ně podívat. Ují. Co dlouhé, hej. Ale jednoduché. Easy. Ježíši, zas. Hlavní hala. Tohle si asi odejali. Sedím. Ta prdel. To neplatí. Viděli jste to? To neplatí. On vyjel dřív. A beru busk a ty ne. Vidíš, sračko, jedna hnusná. No, ty naschvaný, to, ty chudáku. Co to je za smích, ty vole? Jo, neza mnou úplně. Tak slyším, jak bere ty busky. Mega, on je mega pomalý. Jo, pořád jde. Jeď. Kámo, viděli jste to? Jo, on se tam klaní, vole. Ty vole, hej, nejvíc. Trubka. Lezeme, lezeme. Po železe. Zvoní tu zvonek. Hop. Tak. Do pítle, to jste neviděli. To jste neviděli. To byl jenom špatný skok. Můžete se podívat, je pátek 13. Takže nechci se moc vymlouvat, jo. Ale je pátek 13. Tak se... Tak já se jako nedivím, proč chcípám tady. Dobře, vidím ho tam. To bude nějaký boss fight. 12 hodin. Pojď. Klikám. Kročky! Co to je? Proč mám plusačku? Co to má znamenat? To je fajn, ty vole. Kdo to asi vyhraje? Já si vůbec nejsem jistý. Že to vyhraje, ty. Já vůbec nevím. No dobrý, udělej tady Beyblade. Pohoda. Plusačka. Já nemůžu. Jdu na zádru. Počkej, to už jako konec, to mi já jako neříkejte tam. Neříkejte, že je konec. Si děláš srandu, ne? Nějaký krátký. A jo, fakt, kamo tady řídíš, to si fakt děláš srandu. Od teď jsem řídíš já. Jsme tu. Hej, mám to! Easy! No a... Jo, já jsem Siren Cop. Jestli chcete, můžete si to někdy zahrát. Uiii! A mohli bychom si dát ještě hard mode, co by na to? Já si myslím, že jo. Co je toto vlastně? Jo, to je tento borec. A to jsme hráli. Takže, to znamená. Tak, jdeme na to, lidi. Hard mod, kámo, jasný. Budem se všímat schválně v změn. Tak.
Oh, a tady už vidíme první změnu, týpka tady levituje. Budeme muset jít pro šroubovák. On je tady. Nice. Jo. Jo, to docela klíká. Táto vrzá. Ty blbko! Nenormální? Nenormální člověk! Normálně ona mi ta typka tahle stá, bacon, zhodila to. Tak jdem. Počkej. Tam asi nemám jo, tam je ventil. Aha, tak to jo. Tak zatočili jsme ventilem. Čekáme, čekáme. A jo, ono to tam už fakt nefouká. Tak to je dobrý. Takže na přemýšlení, jo. Dobře, dobře. Bože! Berte ten pátek 13. jo. Takže vlastně nemám jednu smrt. Kam? Jo, tamhle tlačítko. Dělej, skoč tam. Jo, jak spadl? Hop. Nice. Jo, to je stejný, to vidíme. To je stejný teďka. Co tu? A tady už máme lasery. Tady to nebylo. Tak, zkusíme to zase. Hop, nice. A tu máme dokonce velký. Tak jdem. Hop, hop, hop. Hop, hop, nice. Oh, a tam vidím klik, takže to znamená, že tady něco bude. A je tu kladivo, juhu, jako držím. Tak, vezmeme žebřík. A dám ho. Můžu vyhrát úplně takhle ke zdice. Už jsme rozbilo by dvě. Jo, fakt. Docela rychlý. Jsi to kladivko nechal. No jo. Tady zase spí, boha. No jo. Chvilku se probudí. Zvědavý, jestli tady bude něco navíc. Počkej, byly tady ty šňůry. Kdy? Aha! Aha, dobře. Tak budeme trefovat. Musím na ty udělat kolečko. Asi jo, můžu. Ty vole! Proč jsem se let? Kretérek! Zasraný, nenávidím ho. Na vole. Debílek. Jo, přesně ty. Sračko. Ne, však neumřel jsem, řekl to víte. Je blbý tenhle, ten nikdy jim nechytil. Kde? Tak, security. Kde? Tady. Proč to všechno nazdí? A ten jsme to asi odstranili, co? Jasný. Kde je? Tady. Sorry kámo, ale zdrhnutí. Bylo o dost těžší kámo tohle stav. Debílek. Aha. Tak tady vidím další změnu lavky. Kámo, ale to spadlo, viděli jste to? Míč kam. A tamhle. Ty vole, jsem málem šel dole. Sakra, dělej! Blbé! Nenávidí to, protože to pomalé jak svině. Bože. Máj! Kam to nedává normálně, fakt. S
svíňo. A tady máme další změnu, tady nebylo toto. A to tady taky nebylo. To musím vážně obcházet tak retard celé. 34, tak to je málo. A jo, fakt. Ty vole, ty vole! Kámo, viděli jste to, teď jsem úplně málo spadl. Bacha, tady ty pytle se mi zdá, že jedu rychleji. Tak jedem, jupi! Počky! To bylo tenčí. To jsem si všiml. Jdeš na to, hop. A takhle, hop. Pohoda. Tak. Den. Kde je koš? Kde je koš? To si děláš srandu, ne? Ok. Takže ty takhle, jo? Tak jo, jak chceš. Dík. Je co, já na to kašlu a půjdu zrovnou, když je tady, čus. Je stejně pomalý, ty vole. Kde jsi to koupil, vole, co koupil, vole, od Aus, od Alze, vole, jsi to koupil? A my se dostaneme potom tam, jasný. Bej nubák, ty vole, fakt. Robux plus, a jo. Já si předtím ani nevšiml. Ku! Pozor, tady je menší a rychlejší. To si děláš srandu. Jo, to bylo dobrý. Já ho vyhodil. Proč mi to dělalo sakra problémy? Vůbec nevím. To bude ty, jo, ty budete už ty to. A je, no tak to je nový. Do pítle, no tak to jo. Navíc se mi zdá, že jich tady víc, těch spinnerů. Pítle. A pohoda. Jo, dobré. Kamo, mě to sere. Ty slepé cesty. Tak a jdeme. Aha, ještě nejdeme. Až teď. Tak běžíme! Juhu! Je! Yeah. Tady je tu fakt tenčí teďka, aha. A to je taky nebylo. A to už vůbec ty slaniny. Fakt těžší tam o tohle značka. Ují. Jo! To jsem ale nevyhnul. Jsme tady pět. No, fuck, kamo, mají retardovaný ten jeho smích. První díl, ne, první, o, easy bylo na smrti, toto už ne. Jo, dobrý! Fakt. Jo, kamo, se nezasmál, jo, asi, protože to resetnul. To zdám, vole, úplně. A se tam trefím, uvidíte. Střelíte. Vidíte? Jsem dobrý? No, dobrý. Ubrkni! Měl taky a jdeme jezdit. Doufám, že toto nebude o dost těžší. Musíme se naspít. A jdem. To jsem pítli. A on nebere spít, to je fakt nové magor. Kapete od pítku. Proč jsem za ním? Do pítle. Tak to je špatné. To je špatný. Nemůže vyhrát, kámo. Neberte zvíř. Dobrý. Blbečku. Ne, to neplatí. On
ho nevzal. A do pítle. Dělej. Come on, ne. Já prohraju, to mi neříkej. To mi neříkej. Resetuju to, protože to kokot. Píčo jedna.